Co já jako, no, tak já bohužel jsem deformovaný, mě se furt líbí ženský, že? No, já jsem si přečet, že jste říkal, někde jste řekl, že jste měl 2145 žen. Ale vyšetřovákovi jsem řekl 20. A on mi řekl, že lžu, že jenom on napočítal 100. Tak já nevím, co je pravda. Jako víte co, já nebudu nikomu nic, jako no, tak hodně žen jsem měl, no, tak jsem dělal taxikáře, vyhazovače. Jo. Jako taxikář, to asi mi potvrdí každý taxikář, víceméně mě berou taxikáři nějak mezi sebe, bych řekl. Nabídek za noc na kávu, ale jako takhle to jsem byl mladší, jako já nevím, teďka už jestli bych dostal, to bych musel zkoušet a nevím, jestli bych vůbec do taxíku, že jo. Myšlet a vlastně jenom filozofie mi jako držela na rovnou, protože vlastně filozofie je radost myšlení a já nejsem líný myslet a mě to prostě baví, no tak a myslím rychle, že jo, takže vlastně když někdo mluví, tak už vím, co chce říct, jako i vy, když mi kladete otázky, tak vlastně ani nemusím slyšet, co se budete jako formulovat dál, protože já už vám můžu na to odpovídat, že jo. Ten život taky se mnou se zamotal, když jsem dostavil diskolant a začal jsem vydělávat prachy, tak to vypadalo, že budu bez starostí a budu jenom cestovat a učit se a dělat si, co budu chtít, ale to prostě tak není. No. Prostě, když to nejmín čekáte, když si myslíte, že stoupáte prostě na Olymp mezi bohy a svítí na vás slunce, na výsluní, že jak se říká, no tak dostane takovou ránu kladivem do hlavy, že prostě koukáte jak tenhle nový bratr, jak říkal můj fotka. Já jsem třeba jsem chtěl být meteorologem, že jo? Takže vlastně jsem měl meteorologickou stanici na stromě, tam jsem si přitlouk takový větve jako žebřík až nahoru a tam jsem sbíral vzorky vlhkosti jako vody a dešťové srážky jsem měřil a tlak a tohle. Je fakt, že dokážu jako stanovit počasí jako velice přesně. Pak jsem vlastně šel ČSAD a tam jsem začal jako závozník a udělal jsem tam řidičák jako od podniku. Hodně dlouho jsem jezdil komunikací jako s poplářským autem, s tím kukavozem, protože se tam byly vlastně nejlepší peníze teďka. Za komunistů se dalo stejně dobře podnikat jako pak, že jo. Jezdili jsme jako svazarm po podnikách socialistických a oni nám připravili šrot a my jsme to nakládali a jezdili jsme po každý denní sběrny a 2 koruny za kilo. A to byla 3,5 tuna a naložilo se na to až 5 tun železa. Umíte si to představit? Jsme udělali 2-3 fůry denně a já jsem měl za komunistů 10 tisíc, proto jsem měl Mercedesa, že jo. Takže jako peníze jsem měl vždycky. A v revoluci zase tam byli nepoctiví, já jsem byl vždycky poctivý, tak si mě studenti zvolili pokladníkem a představte si, že všechny peníze, které se vybíraly proti komunistům, tak skončily u mě v bytě. Protože vlastně já jsem byl pokladník a zároveň jsem byl předseda nezávislého sdružení revolucionářů od sochy svatého Václava, to znamená Václaváka Staromák prostě. Takže ty studenti poslouchali všechno, co já jsem jim řekl. Chtěl bych vám říct, že za 48 hodin se sebralo 12 527 podpisů. Já jsem zabavoval italský mafii auta, abych teda postavil diskolant. Víte, když takovýhle podnik rozvědete, to je království, jo? To prostě to se vám vytvoří takový tým lidí a tady se vlastně nemůžete nudit, protože je to tak úžasný. To byl takový kolektiv a tenkrát se to zdálo všechno fantastický. Jo? Tady nic nedrhlo, tady to fungovalo jak naolejovaný stroj, drhlo to novináři, že napsali hosti, že tady chodí se střevama v rukou. Tady vidíte třeba ten stereotyp, na kterém prostě novináři stále se trvávají, že mě obvinili jako ale z čeho. Do dneška mě obvinili, podívejte se, zabili ženu a nikdo nic nevěděl.
a dvakrát se snažili zabít mě, že jo, mě ustřelili jazyk, já jsem měl jazyk v kapse a přišívali mi ho vlastně, z kapsy jsem vyndal jazyk, takhle ze mě tryskala krev, jako ty vrazy byly postavený před soud můj, ovšem soud je zprostil, že Berdych je nevěrohodný svědek, přitom 56 jiných lidí obvinil a věrohodný mě pouštěli z klece, že jo, takže já jsem vlastně dostal opravdu kous a to vlastně se naučíte být nezávislý myšlenkama úplně na tom světě okolo. Tak křivda, víte, to v člověku přetrvává a já nevím, no, já si myslím, že já prostě jako sedím dál, no, mě ten čas hrozně letí. Jo, tam mi taky letěl, protože jsem se dokázal zaměstnat, že jo, sám kvůli sobě a sám pro sebe, že jo. Tak 20 let si mě vychutnávali a proč se mám jako o tom bavit, jako, nebo já nevím, já respektuju vaši práci, ale já na tom nevidím nic zajímavého. Dáma, s kterou žiju, to je jedna z mých dávných lásek vlastně, která se mnou žila, než by mě zavřeli. A jako vlastně miluje mi dodnes, no, tak, protože já jsem se nikdy s žádnou ženskou nehádal, prostě vždycky jsem se jí snažil pochopit a byla se mnou šťastná. Dá se říct, že každá, jako dokonce to prostě veřejně prohlašovali, což ženy nedělají, kdyby to tak nebylo. Já nepotřebuji mít nějaký peníze nebo tohle. Mám auto, že si dojedu nakoupit a já nevím prostě kam potřebuju a prostě mám dítě, s kterým se dívám na pohádky a žvatlá mi tam a pak ho zase třeba nemám, tak se mi po něm stýská. Tak asi zhruba prostě bych chtěl být s ní a s Laurinkou, no to je, ale co bude jako to se přece nedá říct, jo. Komu Bůh důvěřuje tolik, že mu sdělí své plány do budoucna, jo? I když teda existence Boha je velice pochybná, že jo? Kde bydlí, jakou má adresu, jaký má PIN a tohle, já nevím, že jo. Vlastně, vemte si, Bůh nás stvořil k obrazu svýmu, že? A kvůli tomu se nepohod s ďáblem, protože ďábel nenávidí sex, Bůh ho miluje, že jo? A když nás stvořil k obrazu svýmu, tak chce, abychom se množili, že jo? Proto nám dal orgasmus jako ukázku nebe už na zemi a myslím si, že většina církví to by vykládá nesprávně a vlastně tak, jak to není. Ten orgasmus je vlastně v nebi, budu mít trvalý orgasmus, jinak by to nebe nestálo za to, abych seděl po zbytek věčnosti na bílém obláčku v bílý košili a zpíval haleluja. To jako není můj sen, že jo, to radši půjdu do pekla a budu tam prostě mezi svýma známýma a bude mi dobře, že jo.
dneska těch taxikářů, co přepadají, tak zase člověk chce žít, že jo, jako to. Jako, jsou tady nějaký přezdívky takový, jak se říká Valdicí, má jsem si někde přečet, že Kartágo mezi vězněma, je to možný? Nebo to jsou keci prostě? To ne. Zkušený vězeň, tomu se říká prý kameník. To jo, no, to je slang. A to stejně se říká bešelit, no. Ale to je prostě světský hantec, že jo. Takovou máš křepíčku, no, tíhá to klabatý. Co to je? Tomu nerozumíte, to je česky. To je každý jaunerák, která mi rozuměl, teda jak si to pustíte, no tak to znamená, jestli tomu rozumíte člověče, tak to bude dobrý, no.